Takže ještě jsem Lukáš, aby vás u dalšího dílu videoarchivu. Teď už je to dneska už je to třetí díl. A v třetí díle bych vám představil moje kofoláky, který mám přímo tady u sebe. Mám tady jednoho, za mnou je mistr jeden. A tady mám netka pana druhýho. Už to viděli se mnou párkrát ve videu kamarádička malýho. Tak teď uvidíte moje vzpomínky, co jsme tenkrát zažili ještě, když mě přišli tenkrát. A asi bych to pak asi na tom konci zakončil s váma, takže teď vám pustím to video, který jsem pro vás nachystal a uvidíme se na konci potom tohle videa. Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box, fit the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder. Thunder, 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 feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, thunder, thunder. Laughing in my classes while I was scheming for the masses. Who do you think you are? Dreaming about being a big star. They say you're basic, they say you're reason. Jsem se chtěl s váma rozloučit, důvodně se vám video takový mini video minutový líbilo s mýma kofoláčkama, co jsme si užili a tak, jinak možná uděláme třeba soutěž o nějakého takovéhle plišáka, takže určitě zůstavejte se mnou a jestli vám to video líbí, tak určitě odeběrete, sdílejte lajku, dejte zvoneček, aby vám nic neuteklo a těším se s váma třeba u dalšího videa, neboli u dalšího videoarchivu. Ahoj!